Volu, chlape, neměl jsem ti dávat Jeffreyho, byla to chyba. Omlouvám se, hlavně klid, už je po všem, hlavně musíš zhluboka dýchat. Dobře. Skvělý. To tě nevydrží, ne, to je na Jeffreym to nejlepší, víš? Odeznívá, ale pak se zase vrací. Ne! To není pravda, bude to v pořádku, neposlouchej ho, dej ruku sem, sáni si na chlupatou zeď, buď u mě. Klid, klid, hlaď zeď po srsti, jsi u chlupaté zdi, jo? Tati, nešikanuj mi kámoše! A mluvíš přesně jako tvoje máma. To máby se nenaváží. Měli byste si dát práskat Jeffreyho, sklidní vás to. Se mi má recht, hele, mám jednu otázku. Ještě pořád se tahá s tím vyměklým pošťákem, co? Nebo ji už taky nechá? Zemřeš osamělý, staříku, a až chcípneš, tak se tomu budu jen smát, piču si starej. Arone, přestaň hladit chlupatou zeď! Neměl by někdo zastavit? Báječnej pocit, co? Nechám si tím obložit zvenku celý barák. Vrát se! Můj barák bude hustý jako vlkodlak. Co je kurva?